Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu se podíváme na hru Aldebaran Duel, kterou vydává vydavatelství Dino. Autorem této hry je Vladimír Suchý. Jehož jméno můžeme znát z krabic jako třeba Praga Cupu Tregny, Messina 1347, Zachraňte příšerky, Podmořská města či Truhlařící SRO, ale i na spoustě dalších her. Tentokrát se však zaměříme pouze na Aldebaran. Možná si říkáte, co to ten Aldebaran je. Aldebaran je nejsvítivější hvězda v souhvězdí Taurus, tedy býka. No a díky tomu můžeme tuto hvězdu znát také pod názvem jako Alfa Tauri. Jedná se o jednu z nejsvítivějších hvězd na obloze, která je od nás vzdálená nějakých 66 světelných let. No a tak nějak jejím směrem se aktuálně pohybuje i sonda Pioneer 10, která pokud cestou nějak nehavaruje, tak by Aldebaran měla míjet za nějaké 2 miliony let. No a právě hra Aldebaran Duel nás bere k tomuto červenému obrovi do nové soustavy. Aldebaran Duel je hrou určenou pro jednoho až dva hráče s doporučeným věkem 12+. A jedna herní partie by nám měla zabrat nějakou hodinku až hodinku a půl. V průběhu které se jednotliví hráči stanou vůdci vesmírných flotil. No a tito vůdci během 3 epoch budou osidlovat právě planety v nově dostupné soustavě, využívat jejich nerostné bohatství na další budování flotily a to celé, aby vybudovali nejlépe fungující novou civilizaci. No a tím, že je to duel, tak jednotliví vůdci mezi sebou budou soupeřit o to, komu se to podaří lépe. Tak se jdeme mrknout dovnitř do téhle té krabice v podstatě s karetní hrou. Pod Víkem na nás čekají nejprve pravidla. Ty jsou docela tučná, mají nějakých 20 stráneček, ale zároveň mají v sobě docela dost grafiky, takže samotná obsáhlost těch pravidel není až tak hrozná, jak by se mohla z oné číslovky 20 zdát. Co tu máme? Obsah hry, přípravu hry, princip a cíl, průběh hry, takže tady nám začínají nějaká ty pravidla, jaké máme typy karet, jak kolonizujeme planety, žetony vesmírných objektů, konec epochy a začátek nové, výzkumné karty, vyhodnocení, převahy ve vesmíru a konec hry máme na straně 14-15 i s ukázkami. Pak tu máme od strany 16 solovou hru, takže pokud budeme chtít hrát v jednom hráči, tak tahle hra nám to také umožňuje a tady na dvou stránečkách máme právě popsáno jak na to. No a nakonec tu máme ještě přehled základních symbolů a rozepsané karty vědy. No a to jsou celá pravidla. Po českých pravidlech tu najdeme ještě slovenská, která budou samozřejmě obsáhlá stejně. No a jdeme dál. Máme tu dvouvrstvou desku s jednotlivými stupnicemi, tedy takový ústřední herní plán, kde budeme trackovat jednotlivé hodnoty toho, co jsme schopni vyprodukovat. Budeme produkovat energii, jídlo, železo, vědu. Pak tu budeme mít stupnice nějaké vojenské síly, peněz, tedy obchodu a diplomacie a produkovat budeme moct i vítězné body. No a tyhle ty vítězné body, kromě tady produkce, budeme získávat ve hře samozřejmě jinak a budeme si je trackovat tady na tomhle tom počítadle, které je kolem dokola téhle té desky. Pak tady máme prostor na 4 bodovací destičky, které se budou vázat k jednotlivým stupnicím a přehled toho, jakým způsobem se diplomacie bude promítat na převahu ve vesmíru, na desce vlivu. Takže to máme desku, která je tedy dvouvrstvá, tady má vyražené, aby kostičky, kterými to budeme trackovat, tak aby držely na správných místech. Říkám kostičky, když tady jsou obdélníkové díry, to je dobře, protože v každém místě můžou být naráz klidně dvě kostky, dva ukazatele, takže aby se tam vešly oba dva, tak proto je to takové podlouhlé to okýnko.
Další deska, co tu je, tak je deska vlivu. Deska, která nám bude v podstatě označovat, jaký máme aktuálně vliv ve vesmíru, v téhle té soustavě. No a celé to bude označené jedním oválným trackem, který se bude pohybovat postupně právě vždycky na konci jednotlivých ér. Takže vlastně třikrát během hry ho někam přesuneme a podle toho, kde se bude nacházet, tak získáme body buď jenom jeden hráč, druhý hráč, případně nějaké výhody získají oba dva hráči, když by to bylo tady v těch dvou sektorech. No a právě kam se ten vliv bude přesouvat, tak to bude záviset na aktuální produkci vojenství, který bude posouvat v tomhle tom směru. Pak tu máme obchod, tady zelený, ten bude zase žeton posouvat v tomhle tom směru. A diplomacie, ta případně bude schopná hýbat i úhlopříčně. Takže to máme takhle tak druhou herní desku. Pak tu máme kartonové karty vědy, což jsou v podstatě deskyčky, které na začátku hry dostane každý hráč a bude je moct používat buď to na právě vyvinutí nějaké té vědy, nějaké technologie, případně i na placení, protože to je obecně vlastnost všech karet ve hře, že se s nima dá i případně platit, tedy jak s kterýma třeba tady ta umožňuje placení, protože má tady ve spodním řádku symbol, jakou měnu nám v podstatě dodává, jakou surovinu. Jinak v podstatě stejně jako tyhle ty karty vědy, tak i všechny ostatní karty ve hře, tak mají tady uvedenou cenu, kolik musíme čeho zaplatit, aby jsme je mohli vyložit. Tady pak nějaký bonus efekt toho, kdy je vyložíme a tady karty vědy pak mají tady ještě speciální vlastnost, která buď to platí po celou hru od vyložení, anebo jednorázově. Jednorázově s bleskem, po celou dobu tady nekonečná ležatá osmička. Takže tohle to jsou tedy karty vědy. No, jsou to spíš deskyčky než karty. Tak, těch tady máme ještě pár, takže třeba tady. Další, co tu máme, tak jsou žetony vesmírných objektů. Budeme tu mít raketoplány, kolonizační lodě a pak ještě nějaké stanice. I ten satelit, to je, mám pocit, stanice. Zase je to něco, co budeme získávat například kolonizací planet a na konci hry jedna z věcí, kterou budeme skórovat, tak právě budou tady ty vesmírné objekty. No a máme je tu v hodnotách 1 anebo s trojkou žeton v hodnotě 3. Dále, co tu máme, tak jsou tady destičky, které používáme k bodování. Měli bychom tu mít dvě verze, základní, ty jsou takhle podbarvené šedivě, ještě by tu měly být pokročilé, které budou podbarvené modře a v podstatě nám na konci hry říkají, co ještě budeme skórovat. To jsou ty destičky, které právě na téhle té desce budou náhodně nalosované tady a vždycky hráč, který na daném tracku má převahu, který vede, tak danou věc oskóruje. Tady by dostal například rovnou 8 bodů, tady by dostal za každou produkci železa 2 body. Takže i když je to stupnice na vědu, tak prostě kdo ve vědě vede, ten si oskóruje každý bod produkce železa. Tohle to je deskička pro solo hru, která v podstatě ukazuje nějaké akce, ona patří naopak. K tomu se bude uvázat ještě tady zase další solo karty, které jsou takhle tak zhrubu. A ve hře, když bude na řadě právě ten náš hráč, soupeř, tak vždycky jednu kartu takhle otočíme a budeme přiřazovat od vrchu dolů. Máme tu 4 pozice, takže raz, dva, tři, čtyři a pak ještě jednou raz, dva, tři, čtyři, až vyplácáme všech 8 tady těch karet, tak pak v
podstatě náš protihráč je zhrábne, zamíchá a bude od začátku tvořit. No a tady tyhle ty solo karty jsou tu dvou typů. Buď to tady můžou mít takovou v podstatě vybarvené nějaké obdelníčky a to nám bude říkat, které karty nám zruší z nabídky soupeř. Případně, když by byla takhle tak, taková otazníková, tak pak se k tomu váže ještě tady ta část té destičky. Takže jedna z těchto dvou nám říká karta a destička určuje, že by to byla v tomhle případě ta pravá horní, by byla zrušená. No a druhá verze těchto těch karet je ze šipkou a ta naopak ukazuje na tyto symboly a říká, na které stupnici si náš protihráč polepší, na které stupnici mu stoupne produkce. Takže tady těchto těch solo karet, tady máme tedy 8. Jedna je dokonce prázdná, v tu chvíli náš protihráč nedělá nic. Pak tam máme 3 šipkové a 4 ty s těma rušeníma karet z nabídky. Další, co tu máme, tak destičky počítadel bodů, kdy pokud na tom našem trackeru, který běhá kolem dokola desky, oběhneme celé kolečko, znamená to, že máme 60 bodů a vezmeme si tenhle žeton, že bychom oběhli kolečko znova, otočíme a máme už 120 bodů a můžeme běžet dál. Takže v podstatě až nějakých 179 bodů ve hře můžeme nazbírat, tedy aspoň napočítat. Tak, co tu máme? Dál ještě 2 další karty vědy. Pak tu máme univerzální suroviny. Ve hře máme suroviny 4, a to energii, potraviny, kov a vědu. No a tahle ta univerzální surovina funguje jako náhrada jenom na 3 z těch 4 surovin. To znamená, že nemůžeme ji použít místo placení vědy, protože věda tam znázorněná není, pouze jenom to jídlo, energie a kov. Další vesmírné objekty. Tady máme raketoplány. No a ještě další ty skórovací destičky. Základní a pokročilé, které jsou tedy modré. Tak, už jsme si to ukázali spousta, ale v podstatě ještě žádné karty, tedy až na ty kartonové karty, které tam byly taky. A přitom jsem říkal, že je to v podstatě karetní hra. No a na karty se podíváme teďka. Dobře, ještě ne, uděláme si pytlíky, ty jsou tady na rozstřízení nějakých těch žetonů. Máme tady i trochu dřeva. To jsou právě ty jednotlivé trackery, kterými budeme počítat naše vítězné body. Na to máme tyhle válečky, šedivý váleček, ten bude ukazovat vliv ve vesmíru, ten bude běhat po té menší desce a pak kostičky budou ukazovat jednotlivou produkci v daných odvětvích jednoho a druhého hráče. No a teďka už můžeme opravdu jít na karty. Karty by měly být rozděleny do 3 epoch. V každé epoše se vypotřebuje jeden balíček, až dojde, končí nám epocha první a bude pokračovat druhá. Tedy ono to není tak automatické, v podstatě epocha končí, jakmile oba hráči pasují, ale logicky za to pasovat má smysl, až dojdou karty. Tak, tady je nějaká reklamní kartička, na které nic zvláštního není, kromě zajímavých ilustrací. A pak tady máme jednotlivé hrací karty podle rubu právě rozdělené do oněch 3 epoch. Začínáme nejprve epochou číslo 1. A ta až dojde, tak začneme epochu 2, nakonec epocha 3. Tady pak máme ještě přehledové karty, které nám budou pomáhat na konci hry skórovat, nebo ono v podstatě tady na konci každé éry. Využijeme tuhle stranu a bude nám to říkat, že můžeme vytvořit kartu vědy, posuneme a vyhodnotíme právě vliv ve vesmíru a získáme body z trvalého příjmu. A na druhé straně pak na konci třetí éry pouze, kdežto tady to bylo na konci první, druhé i třetí,
tak tady nám přibývá právě ještě na úplném konci hry, co dalšího tedy ještě budeme skorovat. Tedy bodovací destičky, vesmírné objekty a kompletně skolonizované planety. No a jdeme tedy na hrací karty. Karty všechny mají podobné ražení, vizuál mají stejný, i když na nich jsou různé věci. No a budeme tu mít jednotlivé lodě. Tak tady máme kolonizační koráb, což poznáme tady podle tohohle z toho symbolu, tady téhle z toho typu lodě. Tak jinak na kartě vidíme cenu, co musíme zaplatit anebo produkovat, abychom danou kartu mohli vyložit, následně její efekt. Tady podmínka, že můžeme v podstatě až, když máme skolonizovanou nějakou planetu, tady pak máme symbol, díky kterému můžeme kartu použít i na samotné placení. Takže pokud tady máme například kartu, která nám říká, že máme zaplatit jídlo, tak můžeme z ruky právě zahodit tuhle tu kartu s jídlem a tím zaplatit požadavky na tuhle tu loď. Tahle to nám zase naopak dodává kov. No a tady máme efekt, tady by se nám zvýšila produkce železa nebo energie, tady obchodu anebo diplomacie. Tady máme raketoplány, takže nový typ lodě. Zase cena, efekt a případná možnost využití placení, když danou kartu zahodíme. Tak jinak, jak jsem říkal, ono tady tu cenu můžeme platit i naší produkcí, takže když na tom tracku produkce produkujeme kov a produkujeme energii, tak bychom v podstatě takovouhle loď mohli vytvořit, ale je tu jeden malý zádrhel a to, že při každém vyložení karty musíme minimálně jednu kartu zahodit. Takže tady bychom museli minimálně jednu kartu s kovem anebo s energií zahodit a ta druhá by už mohla být v podstatě zaplacená tou naší produkcí. Pokud je takhle tak u nějakého symbolu dvojka nebo jiné číslo, znamená to, že tolik daných surovin potřebujeme právě pro získání téhle té lodi. V tomto případě se jedná o produkční stanici. Tady ty satelitky, tak to jsou stanice. Tak a kromě teda rozšiřování naší flotily můžeme také vykládat planety. Tohle je nová planeta a taková planeta, aby se nám třeba na konci hry skorovala nebo aby nám dala tenhle ten efekt, musí být celá terraformovaná. A taková celá terraformovaná planeta vypadá tak, že v podstatě vezmeme další karty takhle tak s těma rožkama a danou planetu doterraformujeme. Takže takhle tak by byla kompletní planeta, která se nám odteď už bude na konci hry počítat za dva body, že máme kompletně terraformovanou a zároveň by se nám tady otevřel tenhle ten efekt nebo by se nám spustil tou kompletací. Tak jinak tyhle ty planety máme částečně už terraformované. Pokud je tam bílý rožek, tak tam můžeme dát jakoukoliv kartu, jakékoliv barvy. Pokud je tam nějak zabarvený, ale bíle orámovaný, říká nám to, že tam musíme terraformovat danou kartou, daným typem. Takže tady například žlutý výseč bychom tam museli dát. Takže tady máme ještě planety, jinak standardně cena planety, můžeme planetu zahodit, aby jsme získali nějaké suroviny. Tady máme třeba i vědu. Někdy tam máme i symboly těch vesmírných objektů, které pak následně díky tomu můžeme získávat právě při oné terraformaci a získávat tak dané žetony. Takže tady máme ještě poslední rožky nebo výseče planet po terraformování. Tak, to byla první éra. V druhé éře karty budou stejného typu, ale už by měly být o něco nadupanější, silnější, efektivnější, ale zároveň dražší. Takže tady zase máme terraformační lodě, raketoplány, produkční stanice, č-
části planet na terraformaci. No a pak celé planety. Jinak, když jsme ve hře na řadě, tak v podstatě máme možnost pouze tří akcí a jednu z ní si musíme vybrat. První akce, tady máme teda už éru 3. První akce je, že získáme nějaké karty z nabídky. Budeme získávat karty o maximální hodnotě 3, s tím, že hodnota karet bude v podstatě z 6 vystavených 2 horní jsou každá za 3 hodnotu, prostřední jsou každá za 2 a spodní jsou každá za 1. A pak podle toho, odkud kartu vezmeme, tak pak budou padat směrem dolů a doplňovat je budeme nahoru. Takže první možnost je dobírání karet, kterých můžeme mít v ruce maximálně 7. Druhá možnost je, že nějakou kartu zahrajeme, vyložíme, tudíž zaplatíme tady její cenu a díky tomu ji vyložíme, získáme její efekt. Při tom vykládání můžeme jiné karty zahodit právě na dané suroviny. No a třetí možnost, co můžeme dělat, je pasovat. Čímž říkáme, že v podstatě v dané éře už nebudeme nic dělat a danou éru jsme ukončili. Tak, tady máme ještě další terraformační díly a terraformační planety, nebo planety, které budeme terraformovat. A tedy to už je vše, co se nám skrývá v krabice hry Aldebaran Duel. Tady z boku máme ještě nějaké reklamy na dinohry. No a to už je pro dnešek vše. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!